Takže čau, já jsem Mr. Trolejbus a tohle je Harfo a Harfo vám vysvětlí pravidla a co budeme vlastně dneska dělat. Zdar, budeme dělat parodii na Chubby Bunny Challenge, ale budeme to dělat s Vextama, protože jsme Chubby Bunny nesehnali. Marshmallow tak. No tak jsme si připravili takovou parodii a budeme si jakože dávat normální pravidla, jak jsou Chubby Bunny, ale budeme si dávat Vexty a po každé Vexty budeme říkat Vexta. Jo, budeme to počítat, dobrý, tak. A bude to počítat váš kameraman. Edras, takže zdravíme Edrase. Čau všichni. No, tak začni. Takže. Hej, pojďte na ten stůl, ne? Ne, dobrý, a musíš říct Vexta, jo? Takže první. Vexta. Vexta. 1-1. Vexta. Vexta. 2-2. Vexta. Vexta. 3-3. Vexta. Vexta. 4-4. Vexta. Vexta. 5-5. Vexta. Vexta. 6-6. Vexta. Vexta. 7-7. Vexta. Vexta. 8-8. Vexta. Vexta. 9-9. Vexta. Vexta. 10-10. Vexta. 10-10. Vexta. 10-10. To už bylo, ne? Tak 11-11. Vexta. Vexta. 12-12. Vexta. Vexta. 13-13. Vexta. Vexta. 14-14. Vexta. Vexta. 15-15. Ještě místo. Vexta. Vexta. 16-16. Vexta. Vexta. 17-17. Vexta. 18. Vexta. 18. Vexta. 20. 19. Vexta. Teď je 19? Jo, 19. Dobré. Vexta. 20. Vexta. 20. Vexta. 21. Vexta. 21. Vexta. 22. Vexta. 23. 2. 22. 23. Vexta. Vexta. 23. Vexta. 24. Vexta. 24. Vexta. 25. Vexta. 25. Vexta. 26. Vexta. Ty jsi dal 2? Takže 26, 26. Vexta. 27. Vexta. 28. 27. Ne. Kolik? 27, 27. Vexta. 28. Vexta. 28. Dej mi. Kolik to je? 28, 28. Mám nějakou držku. Jo. 29. Vexta. Vexta. 29. 32. Dělej. Ne. No tak si tam pošpadej v tom. Dělej. Pošpadej si to tam, jak si tam udělej místo. No dobré. 30. Vexta. 30, 30. Co? 31. Vexta. 31.
No. 34! Paječný chceš ještě. 35! 36! 37! 38! 39! Škoda. Ty jsi koko, ty se zraze s vámi, to vlezlo do krku, vole. Ty jsi to sežral? No. Já bych to nedal. Takže skončilo to konečným výsledem, kdy tento mladík jménem Harfo zvítězil nade mnou, mistrem trolejbusem 39-31. A tady můžete vidět bonbony, které vyplýval Harfo. Detailní obrázek, dámy a pánové, tady moje noha. Krásná, že ano? A já se s váma loučím a za chvíli si natočíme z